Přátelé, v současné době, když je nedostatek a velká poptávka po rouškách, si každý takovouto jednoduchou může ušít sám doma. Co k tomu budeme potřebovat? Budeme potřebovat nějaký zbytky látek, jednobarevnou třeba, barevnou, jakékoliv. Hlavně to musí být bavlna, aby se to dalo prát. Pak budeme potřebovat kousek gumičky. Nejlépe čím užší, tím lepší. Ale samozřejmě, co kdo máme doma, tak použijeme. Kousky látky stačí 20 cm na 20 čtverce. Úplně vám to postačí. Vezmeme si střih, který si přeneseme na látku. A vystřihneme si dva díly, vždycky dva díly látky bílé, dva díly barevné. Barevnou už máme připravenou, bílou se vystřihneme. Tak, máme čtyři díly roušky. Vždycky si sešijeme dva a dva díly pěkně lícem na líc. Sešijeme si to na této oblé straně pěkně celé dokola. Tak, můžeme si přišpendlit, aby nám látka neujížděla. Tak, sešijeme si teda vždy dva díly k sobě. Které po sešití můžeme ještě proštepovat. Aby jsme získali plochý šev. Nyní si oba sešité díly položíme na sebe opět líc na líc. Tak, a hezky si to srovnáme, protože to budeme obšívat kolem dokola. A zase si to pěkně chytíme špendlíčkem, aby nám látka neujížděla. A v jedné části, třeba tady, si necháme otvor pro otočení sešitých látek. Postačí tak 5 cm. Tak, sesazené dva díly hezky teda sešijeme kolem dokola. A snažíme se držet kraj na kraj, aby nám to co nejméně ujíždělo, i když je to jedno, protože to otočíme dovnitř a nebude to vidět. Tak, jo, a tady nám vznikla díra pro otočení roušky pěkně zase. Předtím si ještě doporučuju, ustřihneme rušky. Lépe se nám pak vypracují z druhé strany. Nebude tam tolik látky při tom otočení. Tak, rušku teď otočíme. Hezky to tam nacpeme.
Tak. A můžeme si pomoct nějakou tuškou nebo nějakým šťouchátkem, aby jsme si hezky vytvarovali právě ty růžky. Je úplně jedno, co kdo použije. Někdo si nechá větší dírku, aby tam dostal prsty. A zase hezky si teda vypracujeme ten tvar roušky. Otočíno a musíme samozřejmě tu díru, která nám tady zůstala, zašít. Takže hezky si to zase pěkně dáme pod stroj. A celý kolem dokola obšijem. Zase si můžeme pomoct nějakým špedlíkem velkým, jehlou, aby se nám pěkně vypracovala hrana roušky. Tak. Máme obšito kolem dokola. Tak to si pak začistíme nakonec, takže už máme jakž tak tvar roušky a zbývá nám ještě ušít tunýlky na zachycení gumiček. Stačí nějaký centimetr zahnout a zapošít tak, aby jsme tam mohli navlíknout gumičku, kterou už jenom buď to zešijeme nebo uděláme uzlík. Tak, blížíme se do finále a zbývá nám už jenom protáhnout gumičku. Doporučuju zhruba 25 cm, tak, aby bylo možné ji když tak utáhnout nebo povolit. Tak. K provlíknutí gumičky do tunýlku si zase pomůžeme nějakým nástrojem, nejlépe nějakou jehlicí, dlouhou jehlou, kterou tam napíchneme pěkně a protáhneme skrz tunýlek. A zbývá nám už udělat pouze uzlík a máme prakticky hotovou roušku. Doporučuji vyžehlit, vyprat, vydezinfikovat.